Praha 13 se může pyšnit svou první komunitní zahradou Prokopka, která je součástí velkého pozemku základní školy Janského. Místní lidé se tam mohou vypěstovat ovoce, zeleninu, odpočinout si tam po náročném pracovním dni a potkat se se svými sousedy. Tohle? No to by mohlo, počkej, já to zkusím. Udělali jsme si průzkum mezi lidmi, zjistili jsme, že zájem by byl. Tento pozemek, který je určen jako rezerva pro základní školu, která tady sousedí, tak byl nevyužitý. Proto jsme si řekli, že by bylo dobré využít ho právě za tím účelem komunitní zahrady. Městská část ve spolupráci s místní komunitou pak udělala základní úpravy, ale detaily už zůstanou čistě na zahrádkářích, kterých je aktuálně kolem 50. O pěstování je velký zájem. Komunita nyní hlásí přebytek a řada lidí je tak na čekací listině. Zájem vznikal tak nějak celkem přirozeně, protože spousta lidí bydlí v paneláku a tím pádem jim asi ta zeleň schází a ta možnost pěstovat si vlastní zeleninu v truhlíku je pro ně určitě atraktivní. Po práci na zahrádce pak mohou místní posedět, odpočinout si a třeba si i zagrilovat. Je to poměrně stranou bytových domů, takže ani nikoho lidé neruší, když tady budou víc do večera. Prostě příjemný s užitečným, tak jak by se dřív normálně žilo na vesnici, tak trošku takový návrat ke kořenům. O tom, jak se bude dále zahrádka rozšiřovat a co nového na ní ještě vznikne, o tom si může komunita po dohodě s městskou částí pak rozhodovat sama. My máme v tuhletu chvíli asi hlavně zájem o to nějakým způsobem rozšířit zázemí zahrady. V tuhle chvíli tady budeme budovat kompostovací záchod. Možná, že v budoucnu budeme rozšiřovat i kompost, uvidíme, jak se nám bude jako rozrůstat a co se týká jako nějakého vybavení pro pobyt tady členů, tak bychom chtěli nějakým způsobem společně vytvořit zázemí třeba v podobě nějakého posezení a tak. Na zahrádce to v praxi funguje tak, že každý má svůj očíslovaný a pojmenovaný záhon, ze kterého pak sklízí dary přírody. Případy, kdyby si snad někdo přivlastnil úrodu někoho jiného, se zde nedějí a vzhledem k přátelskému charakteru zdejší komunity to určitě nehrozí. Ondřej Švec, Televize Praha.